Za mnou je filmový šatolasy rok jako na dlani. Ahoj, tady Plešatý hovado. Dneska pojedeme po stopách filmu Dobrý ročník a po stopách spisovatele Petra Mayleho, který je jeho autorem. V tomto domě koncem 80. let Peter Mayle napsal svůj bestseller Rok v Provence, který katapultoval ceny tady v Liberonu do závratných výšin. Je evidentní, že současný majitel asi netouží po přílišné popularitě, protože je poměrně složitý tenhle ten dům najít a dostat se k němu. No a nám se to podařilo tady tímhletím způsobem. Podívejte se. Hele, tak tohle je masakr. Pán nás zavede do domu Petra Mayleho. Pán nám ukáže, kde Peter Mayle bydlel. Hrozně ochotnej. No a když nás tenhle ten hodný Francouz dovedl až na příjezdovou cestu k domu Petra Mayleho, mimochodem Peter Mayle žil v Liberonu, což je to pohoří tady všude kolem, na třech místech, ale tohle je ten první nejslavnější dům, o kterým se píše, tam je, pokud ty knihy znáte, ta míchačka, tohle je ta příjezdová cesta, o které se píše. No a nedostali jsme se k bazénu, kde se mu koupali prej drzí Angličani, kteří ho přijeli navštívit, úplně cizí lidi. Ta kniha měla především v Británii obrovský úspěch a myslím, že je přeložená do 26 jazyků. A pokud chcete nasát tu správnou provencálskou atmosféru a ještě jste Petra Mayleho nečetli, jmenuje se to Rok v Provence, další díl je opět Provence, pak je navždy Provence, 25 let Provence, Provence od A do Z. No a pak psal samozřejmě prózy, jako je třeba Dobrý ročník nebo Hotel Pastis. Upřímně řečeno vůbec nechápu, vzhledem k úspěchu knížky Rok v Provence, že majitelé z tohohle neudělají poutní místo fanoušků Petra Mayleho a všude tady nerozmístí cedulky a směrovky. Já bych to udělal a byl bych sakra bohatej. Z domu Petra Mayleho pokračujeme dál, projíždíme pohořím Liberon, což je docela překvapivě součást západních Alp. Tak, a zase nám dochází benzín. Tohle je hrozný uspalovák, že člověk furt musí jezdit někam tankovat a myslet si na to, protože kdybychom měli normálním nabíjecím autem, tak prostě bychom někde zastavili, nabili a zatímco bychom někde jedli, byli, auto by bylo nabitý. A tady furt u toho uspalováku člověk musí myslet, jet na pumpu. No a tady v Liberonu jich za stolik není. Je strašný. Ale ještě než se přesuneme na Chateau Rock, kde si koupíme pár vín z místní vinice, tak se potřebujeme najíst. No a najíme se v další vesničce, která je jedna z nejhezčích ve Francii, ale ono tady asi v Liberonu bude každá druhá. Jsme v Bonny, píše se to Bonnieux, tak snad to čtu dobře. Tak a teď se najíst, že? Průšvih je, že většinou jsou ty meníčka jenom ve francouzštině, nejsou přeložený. No a já to řeším jednoduchým způsobem, dávám si jídla, který jsou mezinárodní. Klub sandwich a nebo Cezarův salát. Ten je všude stejný, na tom není co pokazit. Tak já vás nalákám na video po stopách filmu Dobrý ročník a nakonec se tady točím, jak jim a piju. Ale já vám chci něco ukázat, já už jsem několikrát říkal, že když si objednáte takhle pastis, tak k tomu dostanete hromadu vody zdarma, tak tady je to rekordní, ale ono je to asi, protože si objednáváme jídlo. Další věc je, že já dneska točím zase velkým foťákem, malým objektivem. Já jsem jednu dobu točil velkým objektivem a uvědomil jsem si jednu věc. Já jsem přestal točit takový kraviny, jakože hele, tady je tohleto, hele, tady prostě mají blbě napsaný jídelní lístek, který si nemůžu vybrat, protože prostě když člověk má vytáhnout ten velikánský foťák, říká hele, já pak natočím něco zajímavějšího a utečou mu takový ty spontánní momenty. Takže dneska točím malým objektivem a můžete se těšit i na ty skvělý závěry, kdy třeba jenom jim. Hele, to je hustý, oni vám tady nepodají jídelní lístek, ale přinesou takhle ceduly a pak lidi koukají na ceduly a rovnou si objednávají z té cedule. Takhle přinesli i nám, já jsem zase nenatočil, jsem úplně blbej. Já nevím, čím to je, ale mě tady v té Francii prostě ty jídla chutnají malinko víc. Pojďte se podívat, takhle tady podávají Cezar salát, vypadá fakt luxusně. Manželka si objednala takhle masovou věc. Zjelí ty již takový maso, červený. Jo. Jo. Protože já bych to nejet. Tak, jsme po jídle. Kdyby vás zajímaly ceny, dá se to přežít. Tři jídla, nějaký pastis, nějaký kýr, nějaká voda i s výškem méně než 70 euro. No, a když už budete v Bonnieux, neboli asi Bonny, tak tenhle ten výhled si nesmíte nechat ujít. No a samozřejmě i tady v Bonny uslyšíte zvuk cikát. Tady je hezky, moc hezky. Yeah.
tady v Bonny jsou tak úzké uličky, že dopravu řídí semafor. Tak, právě teď vyjíždíme do Château La Conorgue, což ve filmu Dobrý ročník je to nejdůležitější místo z celého filmu, ale ve filmu se nemenuje Château La Conorgue, ale Château La Siroc. Nicméně, Château La Conorgue je skutečný vinařství a dá se tam koupit víno. Tak jedeme nakoupit nějaký zásoby, protože víno s žabákem už mi od poslední návštěvy před 3 lety došlo. No, vypil jsem ho asi prvních pár dnů, co jsme přijeli zpátky do Česka. Tohle vypadá, že je ta vinice z toho filmu. Koukněte se, jestli to poznáte. Tady můžete takhle projít vinohradem. Tak jo, mám obrovskou radost. Za mnou je filmový Château La Siroc jako na dlani. Já jsem tady už byl před 3 lety, ale nevšiml jsem si tohodle místa, odkud to jde takhle krásně natočit. No a druhý důvod, proč zavítat do Château La Conorgue, je to, že si tady můžete koupit víno. Tak jdem na to, jdem si doplnit zásoby. Ale ne, já jsem sem přijel pro tohle úžasný levný víno s žabákem a ono je vyprodaný. To mě docela mrzí, protože to víno je levný, dá se toho koupit hodně a člověk to pak popíjí během celého roku. Vyprodáno, musím vybrat jiný. Nevím, čím to je, ale mě ty vína tady nějak nechutnají a posledně mě přišlo lepší. A teďka to je přesně ta situace, ochutnal jsem tady 3 nebo 4 vína. A je mi blbý něco nekoupit, jo. Tak vezmu to nejlevnější. A někomu ho třeba dám. Aby se neřeklo, tak jsem si samozřejmě aspoň jednu láhev musel koupit. No a vzhledem k tomu, že mi nic z toho, co mi dávali ochutnat, moc nechutnalo, tak jsem aspoň vybral další láhev z roku, kdy se narodila naše malá, znamená z roku 2020, a vybral jsem víno vhodný k archivaci. No a když už jsem měl koupeno a paní pookřála, protože si myslím, že mě měla za nějakého týpka, co tam jenom přišel ochutnat 6 druhů vín, tak jsem si ještě řekl o sekt, nebo o šumivý víno. A to mi taky nechutnalo, tak jsem vzal jenom ty jedné lahve. Mimochodem, ta lahvička stála 12 euro. Uvidíme, třeba to jednou malý zaplatí školný. Kdo mě zná, tak ví, že mě lákají antické stavby. A právě teď se nacházíme na jedné z nich. A když už jsme byli tady v Bonny, tak jsem se tady chtěl zastavit. Tohle, na čem stojím, je Julianův most, postavený někdy začátkem našeho letopočtu. A úžasný je, že až do roku 2005 po téhle silnici mohla normálně jezdit auta. To znamená, že ten most po dobu zhruba 2000 let sloužil svýmu účelu. Teď je z něj spíš památka, je pro pěší, samozřejmě pro cyklisty. Úžasný. Jinak pokud máte stejně jako já zálibu v objevování antických památek ze starého Říma především, tak tady na jihu Francie je toho hromada. Ať už je to třeba Koloseum v Arles nebo Koloseum v Nîmes, vidíte různé zbytky římských stavení, římské civilizace. Musím koukat, protože jsem chodil lidi srát, tak aby do ničeho nestoupil. Vidíte různé viadukty, akvadukty, anebo, a tam jsme byli 3 roky zpátky, a pokud tam pojedete, ta cikáda se zbláznila nade mnou, tak tam určitě jeďte večer, protože za prvý se vyhnete vstupnému a za druhý nasvícenej, ten most vypadá úžasně. No a mluvím o jedinečné antické památce Pont du Gard poblíž Avignonu. Takže pokud pojedete sem, pokud pojedete na jih, Pont du Gard, Arles, Nîmes, no a nebo most Juliana, Julianův most, musíte určitě vidět. Tak a jsme zpátky za volantem, jsme na silnici a pokud tohle video sleduje Čočík, tak mu praskne cévka. Já si totiž myslím, že nejlíp tu krajinu člověk pozná takhle z auta, protože když jsme tudy projížděli a najeli jsme za den stovky kilometrů, tak mám pocit, že jsem prostě absorboval a nasal ten Liberon líp, než když tady prostě trávíme několik dnů, když tady popojíždíme po těch městečkách, zastavujeme. Prostě úplně nejlepší je taková ta čirá autoturistika, kdy jedete, koukáte kolem sebe, jak je to tu krásný, zastavíte se občas, jenom když máte hlad, nebo když si chcete dát kafe a protáhnout se a pak jedete dál a ono se to potom takhle jako vměstná, namačká a zahustí ten zážitek do jedné odpolední jízdy. A pak prostě vystoupíte z toho auta a říkáte si, jo, prožil jsem Liberon. Ve městech, jako je Paříž, to třeba fungovat nebude. Ale tady v Liberonu. Na 100%. Tak a jsme v Kukuronu na dalším místě z filmu Dobrý ročník.
Přesně jsem vzal Max Fanny na večeři. Jsem k vodní nádrži tady v Kukuronu. Koukali na film, no a byli tady, dokud jejich posezení nepřerušila bouřka. A docela vtipný je, že Max tehdy přijel, Max, myslím, Russell Crowe, přijel tehdy na motorce a zrovna tady je motorka takhle škrtnutá. Tohle místo je kouzelný, navíc jsou tu všude platany, já miluju ten chládek z platanu, je to hrozně příjemně. A ještě před natáčením vlastně toho filmu, pokud si to dobře pamatuju a pokud jsem to správně pochopil, tak tady nebyly všude ty židličky, to posazení. A poté, co odjeli filmaři, tak se místní rozhodli, že si to tady nechají tak, jak je to v tom filmu. Takže podívejte se na ten film a on byl vlastně potom inspirací pro to, jak je to tady teď. Takže Kukuron. A jak koukám, že jsme u michelinské restaurace. Jenom si teď nejsem jistý, jestli oni seděli tady a plátno bylo tam, nebo jestli bylo plátno tady a oni seděli tam, ale to je asi úplně jedno. Je to pěkný, určitě si zajďte do Kukuronu. Tady je to typická Francie a je přesně ta doba mezi obědem a večeří. No a když máte hlad mimo úřední hodiny, tak se tady nenajíte. Takže v Kukuronu, pokud chcete jíst, musíte přijet jenom v dobu, kdy vám to místní restaurace umožní. A tak si pojďme dát aspoň aperitív. Ale jo, tohle je zase docela sympatický. Tak, zašli jsme si na Kira, to se mi ve Francii hodně líbí, že pokud člověk není magor a nevypije 10 panáků a pak nesedne do auta, tak takhle můžete projíždět, občas si dát nějaký aperitiv, pastis, něco dobrýho a nemusí vás trápit, jestli budete někde dýchat. Mimochodem, pokud pojedete sem do Kukuronu, nechoďte do týhle restaurace, já doufám, že ji vidíte za mnou, obsluhuje tady taková strašná ježibaba, řekl bych možná snad, že je to čarodějnice, i zkusím natočit nějak nenápadně. To bylo vaše plešatý hovado, mějte se krásně, nezapomeňte mi napsat do komentáře, jestli se vám podobná videa líbí, budu rád za odběr a brzo se uvidíme.